Můžu zaplatit to, co je to? Teďka mě První je Jiří Lužák, druhá Lucie Šránková, třetí Vladimíra Kapláková. Chcete to přesně? Čtvrtý Jaroslav Sabík, pátý Frančesk Jiří. To se nesmějte. Zbytek musím dát ze svýho. O, sakra. Takhle. Děkuju. Já taky. Děkuji. Děkujeme. Na shle. Na shle. Co bys měl?